Zdar lidi, vítejte u mýho dalšího videa TNT Run. No dneska tady nejsem s nikým, ale předpokládám, že jste si asi už všimli, že mě jde mikrák. Bylo to tím, že mě předtím šel špatně bandikam. Jo a no, takže pro začátečníky. TNT Run je to, že běžíte a pod váma se dělá díra. Tady je celkem dost bloků a musíte přežít jako poslední. A myslím, že pravidlem je 5 pater. Myslím, že 5 pater je pravidlem. A ty mobitany nemají být, ale to nezhování. Ale oni myslím ani nehitujou. No. Takže au. No to nevadí. No, už vítají cíl tyhle hry, takže, no to už jsem vám vlastně říkal. No, tady je celkem díra, pode mnou taky. A dole je bedrock. Do toho bedrocku nesmím spadnout. Což je takový na prd. A ještě nevím, co je za odměnu, protože jsem si to ještě ani nikdy nevyhrál. Já nevím, ale myslím, že nějaký prachy. Jako na serveru, ne do opravsky. To bych bral do opravsky, ty vede. No, tam už někdo propadl. Úplně. Ne, nepropadl. Pod tím ještě, jedna vrstva. Já si chci půjít, ne. Je tam nezobal. Ježiš. Lidí tady běhá zase. Taky. Ježiš. Ne, já jsem prohrál. A co jsou tam ještě 4 lidi? Ne. No, tohle je konec mýho videa. Nevím kolikátýho, myslím 5. No. Ale tohle je nápravný video toho předešlého, takže dávejte lajky, odběry. Teď tady někdo chcípnul, tak já získal jeho itemy a zdar.